Ahoj, já jsem Dan a řeknu ti něco málo o sobě. Když jsem byl teenager, už se tak jako jenom cítím jako teenager, ale tak jsem si dával spoustu takových otázek, které mě trápily a nedávaly mi úplně spát. Jako, kde jsem se tu vzal na této zemi a prostě jaký smysl má ten život a vůbec může být život šťastný a co k tomu přidat nebo odebrat, tak abych já měl šťastný život, abych jednou v budoucnosti měl šťastný život. Samozřejmě jsem si říkal, proč je tolik zla a proč to není jak v pohádce, že dobro zvítězí nad zlem a proč třeba ti mocní jsou zlí a ovládají tento svět. A jestli se něco může jakoby změnit. A zjistil jsem, že ten svět je jakoby nemocný a má vážné problémy. A tak jsem chtěl ty věci nějakým způsobem změnit. A stala se mi ta úžasná událost, že jsem se setkal s Ježíšem a právě Ježíš přinesl komplexní řešení na tyto problémy. A já si myslím, že jestli ve tvém životě je něco, co potřebuješ změnit a tvůj život je plný nějakých zklamání a potkáváš lidi, kterým nemůžeš důvěřovat, tak tě chci seznámit s Ježíšem. A víš co, nejlepší bude, když se potkáme vždycky, každý pátek od 6:30 v křesťanském centru Betánie. Dobře se to pamatuje, betanie.org, přijď na setkání mládeže a potkáme se tam spolu a probereme ty věci. Ahoj.